Jedinečnost projektu vidíme především v klidu, který toto místo nabízí, v pohodě, kterou zase dodává okolní příroda, v harmonii, která přichází díky jednotnému stylu domů, jejich oplocení a úpravě venkovních ploch, a pak taky pohodlí, které nabízí domy samotné. To jsou takové 4 hlavní pilíře, na kterých jsme chtěli stavět od začátku. Prostě jsme si přáli vytvořit místo, kde by lidé skutečně žili pěkný život, kde by si spolu děti mohly hrát venku a rodiče přitom o ně nemuseli mít strach. Lokalita je neprůjezdná, za což jsme moc rádi. Zvolili jsme jednotný architektonický styl, který se mění jen hmotově a orientací. Domy jsou čisté, mají prostorné dispozice, ale nejsou okázalé a na nic si nehrají. Po čase splynou s přírodou, což už se ostatně děje nyní. I díky našim klientům je hodně zeleně i v zahradách. Vybrali jsme si malé město, které bylo historicky známé díky Karlu IV. Také zde v minulém století měly letní domy známé osobnosti a nedaleko je i krásná velka, kterou obýval Karel Čapek. Jistě je to místo hodně inspirativní, společenské a díky blízkosti Prahy taky strategické, ale zároveň klidné.